Zdár, vítám vás u pokračování Amnesie a Machine for Pigs a předem se chci omluvit, jestli náhodou začne klesat produktivita mých videí, tak prostě v těch vedrech jednak selhává technika a jednak selhávám já, takže takhle se věci mají. Každopádně měli byste mě teď vidět jinak, protože jsem si všimla brzo, že na té kameře byl nastavený nějaký efekt, který zvyšoval kontrast, takže teď půjde vidět ještě líp. A další super zpráva, konečně jsem zjistila, kam to sakra máme jít. Trochu jsem toto prochodila, pak jsem smazala teda savey a v té chodbě, kde byl telefon, tak tam jsme nebyli venku. Takže doufám, že se dostaneme ven. Občas se to škubne, bohužel prostě se to přehřívá příšerně, no. Nech toho. Tak, jsme blízko. Počkej, tady ty? Jo. Jdem na to. Vařilo prasátko kašičku a mělo pláč na krajíčku. Chlape. Tomu dalo, tomu nic, ale vůbec nic. Mám takový pocit, že naše další zastávka bude na psychiatrické léčebně nebo tak něco. Ale už koukám, že konečně máme přístup teda tady k těm strojům. A tady na boku se nám otevřela cesta už? Jo, to je ono asi. Dobře, nevím, jak jsme to udělali, ale někdo nám nejspíš pomohl. Trhni si nohou. A už to vidím, ty fracíky, no. Ale my jsme si něco zapsali. Podivuhodný objev? Zvuk praskání, když kov chladne a stahuje se. To musí být ten zvláštní stroj, co mi o něm můj nový přítel pověděl. Jestli děti toto místo našly, zdá se mi zcela pravděpodobné, že se v radosti ze svého objevu zatoulali až dolů. Tím je má trasa, zdá se, určena. Sestup začíná. Jo. Dobře, tak jdem dolů, no. Co se dá dělat? Tady ty děti přeběhly, tady evidentně byly schované v rohu, nebo prošly stěnou. Kdo ví? A tohle jsou zvláštní dveře. Au. To je falešné? Jep, to je falešná stěna. Jak toho? Tak. Ale ne. Tam někdo zvoní. Aha, tohle nejde otevřít. Výborně! Prasátko nám tam řve. Hele, já jsem se vůbec nevšimla, že by tam byly ty dveře. No, on to je asi z jiné strany, ale... Tady jsou další. Ty samozřejmě taky nejdou. A teď se vsadím, že tady za tou obrovskou bránou projde prase. Ne? Když jsme ho slyšeli kvičet, ne? OK, tak jdem dolů. Kamenné vejce. Máte i kamenného ptáka? Bez dvou smyslů, prosím. Tak, ne, zase dolů. Dobře. Fajn, to je jako vystřihnuté z první amnézie, kde se nám taky podlomily schody pod nohama, pokud si to dobře pamatuju. V tom sklepě tam. Proti stoupající vodě. Vyšlete lapače po budu, vemte ho po hlavě holí. Dosudu... Cože? Vemte ho po hlavě holí. No už se probíráme, prosím tě, chlape. Schop se, ano. Jsi to rozbil. No, co tady zmůžem? Nic, viď? Máme světlo? Máme. Papírek. 3. června 1899. Uvědomil jsem si, že můj strach ze špíny se objevil jako důsledek nemoci, kterou jsem se nakazil při prolézání chrámu v džungli. Jako by se ta ryzí místa, nezatížená lidským
kalem, vtiskla do mé duše a zanechala ji příliš křehkou. Příliš křehkou pro to, co mě čekalo tady. Pardon, já tam koukám, že mě to zaměřuje ksicht, tak na to furt koukám, co se to děje na tom tom. Strach je, co nás drží při zemi, a strach z těla a jeho zániku je největší ze všech. Jsem znechucen na pokraji sil, ale postavím stroj, který tělesné zkáze zabrání a ozdraví nás všechny. Přichází nové století. Ježíš, co on to tam dělal, sakra práce. Samozřejmě za vším musí být nesmrtelnost, že ano, ale... Tady už nic není. Tak to, aby jsme šli dovnitř. Tady dáme co. Drž klapačku, zase další nápis. Zápis. V pasti. Co je to za šálivý klam? Ten hlas v telefonu, co se tak podobá mému. Co o mne tolik ví? Nesnaží se mne snad křivě zneužívat k jakémusi vlastnímu ohavnému účelu? Ale mám vůbec na vybranou? Jeho pohnutky neznám, ale musím najít své chlapce. Pojdu po stopách stroje k samému jádru země. A nakonec mě zavede za Eldwinem a Enochem. Teda Edwinem. Já furt mám pocit, že bych měl přečíst Eldwin, nevím proč. Je to Edwin, když tak ho přejmenujeme. Jsem chtěla říct, že někdo vaří čaj, ale už nám zase volají. Cítíš ty otřesy? To se snažíme zbavit vody, co nás zaplavila. Byla to zrada, Magnusi. Pokusili se nás zničit. Vedlo to k uvěznění tvých... Dík za info, oni se to zatím příšerně baví. Co mám dělat? Jak je mám najít? Stále hlouběji, Magnusi. Přes místnost s pístem do podzemních chodeb. Musíš na dně najít spodní stoky a zahnívající vodu vypustit. Pomůžu ti, pokud budu moci, ale musíš jednat rychle, přítel. Místnost s pístem a potom do hlubokých chodeb. Pane Bože. Ale to je takové to, ne? Není to nějaká baterka nebo tak něco? To si pamatuju z Premonition. Vem to, třeba to nepotřebovat. Už tam slyším, jak tam něco. To se ta voda uvolňuje, že jo? To je v pořádku. A něco se tam... Je, aha, to dělám já teďka. Dobře. Do prdele. Sudíku. Neštvi mě. Toto samozřejmě... Jasně, to je na mechanismus, tady ty dveře. Tyhle, to je pára, já jsem se lekla, že tam něco přeběhlo. Fuj. Pardon, se mi to samo zavřelo. Tak, můžem znova. Nebo sem zkrátka. Tak, co to tady máme? Jasně, sem to bude muset zapojit, že jo? Tak. Ale tady ty dveře. Je to otevřít? Je to prkno, že? No. Co se můžu jít bodnout a tam je taky něco, ale na to kašlem, já to vezmu tady, ještě jsme si něco napsali zase. Prošel tudy záškodník. Pozoruhodné. Vrata jsou příliš těžká, než aby je člověk mohl zvednout, ale otevírají se pomocí řetězu namotaného okolo válce, který točí motory napojené na tyto elektrické spínače. Pojistky jsou však spálené, motor nelze spustit a vrata tak na cestě vpřed zůstávají nepřekonatelnou překážkou. Teď se mi to četlo dobře, to je zvláštní. Tak, vem si... Jo, dobře, máme to tu. Hlavně to nerozbíjí po cestě, ano. Strč to tam, výborně. Já ještě kouknu sem. Jo, tady taky, když tak. A tady taky. Máme tady toho plnou řiť. To je ono, ten řetěz? Ale tohle spouští ten most, ne? Tady nebo... Ne most, ale prostě... Jakoby cestu. Tak já s ním zakroutím. Asi to budem potřebovat. Hotovo. No, vypadá to průchodně víceméně. Nejsou tu nějaké tajné předměty. Já zapomínám, že tahle ta amníža není tak interaktivní, jak ta předchozí, takže...
Takže furt hledám něco navíc. Jo, já jsem to nezapla, že? Jsem ale dobrá, viď? No. Jo, vlastně on, tady to bylo za to. Tak tady ta brána, viď, se nám tady zprůchodnila, ano. Já tam nechci jít. Dobře, nebudem se krčit. Stále. Stále po nás zatím obvázané nic nejde. Oči. Drobné kosti v ovocném sadu. Chlape, jsi v pořádku? Tento svět jsem nesl na zádech, zatímco mě svíral nohama. K čertu s tou bídnou duší. Nevytvořil jsem nic, jenom stroje. Hele jo, zase v klidu máš dvě děti a... A ženu, která umřela sice, ale... Dobře. Počkej. Jo, takhle dobrý. Počkej, potom jsem neměla přejít. Pomůžu? O tak, tam vlez tam, chlapé, vlez tam. Tak počkej, tak já budu tady pouštět sud, jako, a... Potom asi až přejdu. Nevím, ještě se tady kouknu radši. Tady teda nic není na čtení. Tady jsou další dveře těžké. Tady toto nic. A s tadyma jsem přišla, že? Jo. Tam jsou taky dveře. No to je z druhé strany, to se můžu jít bodnout. Tady nejde s něčím hýbat. Nejde. Tak já nevím, já to zkusím nějak pustit, ten cud. Nebo nejde to dole? Jo, to by mělo jít dole. Dobře, ono jich bylo víc. Tak. Prosím tě, vlez tam, chlapé. Mandusy, nebo jak se to jmenuješ. A to je příjmení, že? No, to je jedno. Tady je další toto. Ale toto není zaplé. Je asi na tu druhou bránu, co tam byla. Já se chci podívat ještě tady výš. Co je tady? Dveře, jako kráva. A ty zvuky se mi fakt nelíbí. Dobře. Tak asi půjdeme dolů. Tady se nám někde... Tady. To je bouřka určitě, že jo? Ježiši Kriste. Co se jsem chtěla říct, už nevím co. Hele, a tak tady mám mít jako ká... Jo, tady to nejde otevřít, aha. Takže to jdem zas... Počkej, jo. To jdem otevřít asi sem nahoru a... Já... Aha, tady taky je to zavřené. A tady je to vyřazené, kruci, já sem budu muset zajít. Do prdele! Co jsme si napsali, chlapče? Slyším něco. Další záškodnická práce a další spálené pojistky. Tento škůdce si počíná důkladně, i když přestává být originální. Tak taky mu znovu na vybranou, že jo? Zápach linoucí se ze sudu je nepříjemný. Ať už je v nich uskladněno jakákoliv chemikálie, nezbývá mi než doufat, že netvoří hlavní složku povodňové vlny, co ohrožuje mé děti. Povodňové vlny. Zabijte mě někdo. No jako dobře, no, ale tak se musím kruci donést tu zadrbanou věc. No, tak já jdu dolů zase. Ještě tam se asi podíváme, ale to až potom. Počkej, jako, jak se mám dostat zpátky, vy chytrolíni? No dobře, takže tam musíme jít. Tak jo. A to mě zajímalo, no, asi nic by se nestalo zajímavého, kdybych tam šla. Co je to tady?
za vtípky. Tady se můžu když tak... Co to je? Jsou krysy? Budiš. Mě stejně zajímá, co je tam dole. Ale prvně tam dohodit tady tu věc, protože to chci mít co nejdřív z krku. Dobře. Na jednu stranu mě těší, že netuším, co mě čeká, takže... Teda to se netýká konce, to se týká průběhu hry, ale... Na druhou stranu mě to zabije asi brzo, co jsme si zase napsali, chlapče. Ty si furt něco píšeš, ty jsi spisovatel, viď? Cesta je jasná, tato technická stanice je pouhou součástí opoznání rozsáhlého komplexu. Nečeká mě tedy lehká cesta. Půjdu, kam mě to v horečce táhne, za hlasy mých dětí, ať mě vedou kamkoliv, hlouběji do tohoto podivného království. Tak jo, tak jdem. Pačky, a tam jsme si to otevřeli něco? Tady a ty druhé dveře? Ne, je to furt zavřené, takže jediná cesta je zde teda, dobře. Je to takové dost koridorové, jako jo, sice jsem tu zabloudila, ale to bylo takový větší prostor, že... Jo, ale ty zvuky jako klavíru a všeho, začíná to být dost efektivní teda. 19. srpna 1899. Von Reichenbach, nejspíš se to čte, netuším. Píše o ódické síle, zatímco ta prostoduchá šarlatánka Blavatská káže o duši. Oba jsou zabednění hlupáci. Jak se mohou domnívat, že je možné dosáhnout výšin, aniž by se člověk musel brodit přes potoky zvratků a střev? Aniž by ho k něm musela pozvednout konstrukce z kostí, na jejíž vrchol se postaví. Montezuma byl moudřejší. Montezuma je super hra. Ticho. Avšak zde v našich chrámech z oceli jsem spatřil hlavu, oddělenou od těla následkem střetu s kočárem, která ponořenou do Brandenburgovy směsi otevřela oči a jala se skučet. Ach, kde jsou mé údy, pane? Kam se podělo mé tělo? Do prdele. Prolamujeme samotné hranice smrti. Má nejdrahší dávno mrtvá Lily, pro tebe je pozdě. Ale toto ti slíbit mohu. Pomocí této báječné směsi vyškubnu naše děti smrti. Vyzvuje z náruče černoty. Bude-li to třeba. Tady už to fakt zachází opravdu daleko. No chodem, Lily je naše mrtvá žena, která zemřela pravděpodobně během porodu druhého syna. Neblikej, sakrapa. Ještě, že se to seklo v ten moment. Je tam ten čuník furt? Čuníku. Pojď na pekáč. Půjdeme na pekáč, ne? Pekáč. Já to s tím pekáčem nemyslela vážně. Co mám dělat? Kam mám jít? Mám se vrátit? Nevím, který normální člověk by se vydal za tím prasátkem. Fuj, to jsou hnusné zvuky. No co jako, je to hra, že jo, tak cípnu, no, v nejhorším. Se zase tak moc nestane, ale... Dobrdele. Co mám dělat? Já nevím. Byla tam ještě nějaká jiná cesta? Protože já o ní opravdu teda netuším. Tak, postavíme se svému strachu a budeme svítit a slídit. Svítit? Svítit jsem chtěla říct. Ale v pořádku. To je svícení a slídění dohromady. To si to mám otevřít znova, nebo co? Ale však to je puštěné.
Krocinál. Tak tady něco ještě. To je blbost, ne? Blbost. A už to začíná, už začínám zase bloudit, tyjo. Tady mluvím o tom, jak je to koridorové a... jak to dopadne. Zakřiknu to, že? To ne, ale... dělám to ze sebe, volá. Jako v každém let's play. A teď jsem si všimla, že kamera přestala nahrávat, opračit, skvančí, to jsem si všimla brzo, že? Takže se vám omlouvám, že tam není obraz, nevím, jak dlouho to trvá. Jo, vybila se mi baterka. Pardon. Tak jsem zpátky, no a aspoň vidíte, jak jsem do té hry zažrala. No, nevadí, no. Co to je zase za zvuky, kruci? No. Takže, zrekapitulujem si to, tady jít nemůžem, tady je to zabarikádované, nebo prostě je to zamčené z nějakého důvodu. Tady nic není? Nevypadá. Takže, kam můžeme jít? Tady díkám. Tady, tady máme ty dveře zamčené zase opět, tak já nevím, že bych to zkusila znovu otevřít. Jděte se bodnout s těma zvukama. Jenže já to nemůžu. Kdo tam brečí? Jsou to dveře? Nevím, po čem jsi to vyšplhal, chlape, ale... ne, tady jenom prostě operuju s tímhle. Tak já jsem někde buď něco zvrtala, nebo zapomněla, no. S tadyma jsem přišla, že jo? Jako můžu se pokusit jít zpátky, ale... jestli to bude mít smysl, to nevím. Tam bylo prase, já to vím. Ty jedno prase. No hlavně, že nejde vidět hovado jedno. To tam... aha. Dobře. Tak já jdu tady dál. Dále. Texturka. Já jdu doprava. Možná dělám chybu, ale jdu doprava. Pojď za námi. Jo? A co za to? Já vás hlavně nikdy nevidím, víte? Ale jdu dolů tedy, dobře? Je tu všude pára a smrad a mlha a prd vidím. Trubka. Ha. Co to tady je? Oj. Mám jít dolů nebo naproti? Nehýbej se, u všech svatých, buď v klidu. Chlapče, ať se ti to nedostane do očí. Vypláknu ti to a je to. Zase bude dobře, jen si musíš lehnout. Vezmi si příklad z bratra Enochu. Neříkal jsem ti, že si nemáš hrát ve sklepě. To je zvláštní. A vyskočím aj nahoru. Nevypadá. A tam asi stejně nevede cesta, takže my jdem tady dolů zase. Jupí. Tady jsou obrovitánské nejspíš vrata, nebo je to jenom stěna? Asi stěna, dobře. No a tady můžu teda znova nahoru zase. Tak dík moc, mám z toho pěkné bludiště teď. Aha. A tohle nic, viď? Tohle prd. Dobře, dobře, tak já to... ticho! Poslechneme si tady něco? Mimořádné, zcela mimořádné. A celé je to vaše dílo. Dobrý bože, to vám ale muselo dát práci. Nevěřil byste, jak tragédie přiměje v mysl k soustředění. Co jsem měl dělat? Propadnout žalu?
Soužit se trápí bez naději? To už snad raději zemří v džungli uprostřed těch opuštěných chrámů. OK. Je drsné. Ne. Já mám takové tušení, že tady bude náš první kontakt. Ale co to je, krucinál? Co to je za přístroj tohle? Wow. Ale já nechci! No tak jo. Já s tím nemůžu pohnout? Já to musím nějak... Jo. Tak tohle? Jo, to jsem zavřela. Tohle asi... No, to nejde otevřít, takže... Ojeje. Co dělám? Doufám, že se jenom čistím a že nás to neteleportuje o 20 let zpátky nebo něco takového, ne? Aha, fakt, že to je jenom tohle. Tak to je dobrý. V pořádku. No, tady je to sympatické. Co tady máme? Zase uchylný obrázek. Tady jsou dveře, nebudu je otvírat, nebudu. Nějaké čteníčko, ha? Posuňce. Zase spousty chlastu. Počkej, jde otevřet ten spodní. Jde. Počkej. Tady nic není. Doufala v nějaké zajímavé zprávy a... Ona prd... No, hele, moment, tady něco. Co to bylo? Zeplavení probíhá nouzová odstávka, aha. Jo, takže tyhle dveře. Ještě rožnou lampičku. Tak tady. Tak, pěkné. Ty tapety jsou pěkné, to je dobré. To se mi líbí. Jen kdyby nebyly zelené. Aha, vcházíme do další části. Límec, krk a oprátka. Dva šálky mouky, jeden čálek vody, špetka soli, hrst mletého masa, bobkový list, bylina, univerzální klíč od dětského pokoje a za neustálého míchání půjdeme spolu. Ježíš, co jste jim dávali do jídla? Mám takový pocit, že on se chtěl stejně jako zabít a vzít sebou i ty děti, nebo... No jako on sice říkal, že by chtěl přivést tu Lily zpět, jo, ale... Tohle už je pravděpodobnější. Kdo ví.